jedním z podprojektů pražské školy Alternativ, takže musím říct takovou jako klauzuly, jak přečtu. Takže tahle akce se koná v rámci školy Alternativ, což je projekt Ekumenické akademie, který finančně podpořil Nadace Rozy Luxemburg, čímž jí moc děkuji. A tak bych vás poprosila, jestli byste byli tak hodní a podepsali se na prezenční listinu. A tímhle končím oficiality. A já bych vlastně ještě dala slovo panu Štuchalovi, což je redaktoru webových novin Alarm a iniciátorem Triglu, který část svého života pracoval ve firmě Andreje Babiše. A... Nepracoval ve firmě Andreje Babiše, jsem pracoval v politickém. Aha, v politickém hnutí, ano, tak jsem moc se a vlastně podělí se s váma a s náma a se mnou o nějaké autentické zážitky. Tak já děkuji za pozvání a jenom k tomu, že já jsem myslel, že když mě Marie psala, že chce, abych tady něco řekl tady k tomu komiksu, tak mi tam tak psala, že se jí líbily moje glosy o Andreji Babiše, protože já si vůbec nejsem, jestli jsem nějaký psal a myslel jsem si, že mě jenom naznačuje v takým jako korektním levičásko-korektním jazykem, že ví, že jsem pracoval, ano, ale nechce mi to jakoby připomínat takhle, ale ona to teda nevěděla, tak... Já to tady jsem o Babišovi skoro nepsal, protože z toho mám jako takový téma jako vnitřní. No, tak já teda před nás jakoby málo a ani nejsem teoretik, takže nebudu nic moc jakoby teoreticky zajímavého říkat, ale řeknu teda v podstatě jenom, je to vlastně, to, jako, když děláte 10 měsíců takovou kampaň, jako je, vlastně já jsem byl u Babiše v lednu až do října 2013, vlastně teda před těma parlamentníma volbama, které skončily skoro 19% pro ano. A vlastně to většině lidí, kteří tam byli, to tak jako jenom tady ta přítomnost tady v tomhle týmu jakoby natolik jakoby změní kariéru skoro, že jako pak můžete jenom jako chodit a přednášet v tom, v jakým tom týmu to bylo. A všichni vás, jakoby ty jiní marketáci, jakoby respektujou. Ale tam jako jsem, tam je jako je sporný, třeba v mém případě vůbec, ale do jaké míry jako tam těch marketingových lidí, jako do jaké míry třeba o talent nebo o nějakou kreativitu, o které se tak jakoby hodně mluví. Ale jako podle mě tam třeba jako do velké míry jde o to, že jste ohrnutí hrozně velkého jako budžetu, že prostě ten rozpočet tam byl jako extrémní prostě a ty lidi vlastně jsou zodpovědní za to, jak se utrácí, což třeba jako nebyl ten můj příklad, já jsem ty lidi jenom viděl, protože to byli zodpovědní, ale i tak to bylo jako dost zajímavý. Tak já řeknu jenom tak na začátek, jak jsem se tam jakoby dostal a jak jsem se připravoval na pohovor tam, což úplně jen tak jako osobně, že když jako můj kamarád mi říkal, že se tam hlásí, že nedělá pro Babiše, tak já jsem si vůbec googlil, kdo je Babiš a pak jsem mu něco řekl, že je jako děvka prostě, protože jsem měl práci tou dobou. Takže je děvka, že bych to jako v životě nedělal. Potom za 3 měsíce, když se tam on fakt dostal a já už jsem práci neměl, tak mě řekl, jestli tam jako nechci pracovat taky, tak jsem řekl, že teda jakoby asi bych aj jako tu práci dost potřeboval, takže jakože jo. A šel jsem na pohovor, a což je možná pro vás něco zajímavé, nebo pro mě to přijde zajímavé, že jsem nevěděl, jakoby, jak se moc mám připravit, že jsem o Babišovi nic nevěděl a o politickém marketingu jsem taky toho moc nevěděl. Tak jsem si přečetl v deníku Referendum, jsem si přečetl článek o Matošky Slánským, který byl vlastně jako takovým jako varováním před nástupem Andreje Babiše do politiky a zhruba tam jakoby takový, čím Andrej Babiš jako hrozí, proč by mohl uspět, že to bude, že zavede něco jako kapitalistickou normalizaci. A já jsem v podstatě ty argumenty jakoby vlastně na tom pohovoru převyprávil a řekl jsem, že přesně toto by měl Andrej Babiš jakoby dělat. Jenom jsem jako samozřejmě vyměnil plus a minus. Tak mě tam jako vzali, to nebylo zase tak těžký nakonec. Takže jsem byl dáme spát, co jsem tady poznamenal. A já to rozdělím asi do několika, jakoby, abych si to nějak oddělil těch 10 měsíců, tak já jsem si to rozdělil do několika jakoby, takových, jakoby, jestli to mám říkat podkapitoly nebo něco takového. Ale každopádně, tak první, jako myslím, že nejzajímavější věc na tom hnutí ANO je vlastně ten výsledek, který to udělalo, protože když jsem nastoupil v lednu, tak preference byly 0,02%, pak dokonce chvilku byly 0,01%.
No, takže to je jako mnohem méně statistická chyba, vůbec nevím, proč se to tam objevovalo, ale skutečně, když hodně klikáte, tak někde jsou i ty nejmenší procenta. Když se to dá zjistit, tak jsme věděli, jak se na tom jsme, že 0,02. A končilo se 19%, přičemž ta změna prostě se odehrála tady za těch jakoby 10 měsíců a já jsem té změně asi nepříliš pomohl, ale minimálně jsem svědčil tomu, jak se dělá. A přičemž, teda jenom jestli si, to už si asi málo kdo dneska vzpomene, ale vlastně ty volby měly být až, že ty volby neměly být na podzim 2013, byly to předčasné volby vlastně poté, co Zeman vyhrál volby a zhodil vládu Nečase a půl roku vládla prozatímní vláda a dělali se předčasné volby. Takže vlastně, když jsem nastupoval a vytvářel se ten plán pro volby, tak se vytvářel plán pro volby na jaře 2014, ne pro volby na podzim 2013. A což je důležitý kvůli tomu, abych vlastně, jo, tím chci říct to, že se vlastně plánoval s různým předstihem, protože jakoby týmy na kampaně, což my jsme byli vlastně tým na kampaň tam, tak se jakoby nenajímají rok a půl před volbama, to je prostě úplně jako, to je blbost prostě, ale tam jakoby se počítalo s tím, že se bude dělat ta kampaň tak hrozně dlouho. A když se potom vezmou ty výsledky, což bylo 19% v říjnu 2013, tak a jak preference rostly zhruba od září 2013 do toho října 2013, vlastně prostě až do konce masivně, tak je skoro jistý, což říkal Babiš, což plánoval Babiš, tak je skoro jistý, že kdyby ty volby byly až na jaře 2014, tak by ano, volby vyhrála, nevyhrála by ČSSD, což Babiš plánoval takhle. A bylo to tak jakoby naplánovaný s tím, že se jedou ty volby až na to jaro. Takže potom tam samozřejmě těch rozměrů toho vítězství je jakoby hrozně moc, ale taková jako jenom ilustrační historka z toho je, že jsem byl někdy, to mohlo být tak v březnu 2013 jsem byl, když přišla jako politoložku si Babiš najal jako hlavní politoložku, nebo to se říká strateg, ale žena to stratežka. Říkala, že se za 100 milionů korun dá udělat, že se za 100 milionů korun dá udělat krásná kampaň v České republice. A Faltýnek, tehdy místopředseda ANO, dnes předseda poslaneckého klubu ANO, jí říkal, ale jako my nemáme 100 milionů, a ona řekla, jako, že se na ní dívala, protože Babiš nemá 100 milionů, a on jí říkal, my máme tak 3/4 miliardy, a potom jako dodal, nebo my máme, kolik je potřeba. Takže tam jakoby, čímž ani nechci ilustrovat to, jak je Babiš bohatý, protože to všichni víte, ale jakoby to, jak moc vlastně bylo ochotný pustit ty peníze tady do tohohle, jakože prostě, že byl ten Agrofert byl schopný si uvolnit jako násobně víc než všechny poslanecký, než všechny politické strany jako pravděpodobně dohromady. Kdyby přišlo na věc, nakonec ta kampaň sama o sobě nebyla nejdražší. Já myslím, že ČSSD a snad ještě nějaká strana měla dražší kampaň, než mělo ANO, ale tam je zastavit, že ANO má vlastně tu kampaň papírově mnohem levnější, protože využívá hrozně moc infrastruktury a zázemí Agrofertu, který prostě ty jiné strany nemají. Že? A to se dělá doteď, že máte, to si dělá vlastně bude nějak úplně debil, nějaká farma nebo něco prostě, a to je takový jako takový cirkusácký, něco mezi cirkusáctvím a když učíte děti pect rohlíky. A to jako jezdí, prostě to, co se používá jako předvoleb na všech akcích, jako ANO mají takový, že tam chodí děti prostě a já nevím, dostanou tam salám, když budou hrát nějaký hry prostě, nebo tam jako dojí takový udělamotný krávě, to bude prostě. Ale jako ty matky dětma prostě na to jakoby chodějí. No ale abych to nějak jakoby rozdělil ten úspěch nějak jakoby metodicky nebo ideologicky, tak protože já si myslím, že, jako, že Babiš nevyhrál jenom kvůli tomu, že měl tolik peněz, že to by bylo jako hrozně jako zjednodušení, prostě není to pravda, on měl ty peníze, to jako bez těch peněz by to nedal, to je úplně jasný, a bez těch peněz by to vůbec nebyl ani Babiš, že jo, ale jako tvrdit, že prostě vyhrál jenom kvůli penězům, by byl podle mě jako nesmysl, já se pokusím teďka jakoby jenom tak jakoby nastínit, jak to vidím já, ty body toho, proč mohl jakoby tak uspět. A jeden z nich, a podle mě to byl jako stěžejní bod, a to bylo jako to, co jsem si tady jako pro sebe nazval, jako to je jako antimafianismus, nebo antimafianství, že to byl základní jako stavební kámen té jakoby
ten z té ideologie, ale toho příběhu, který říkal Babiš, který byl, že byl založený na tom, jakože hlavní nepřátelská figura tady v tomhle antimafiánském příběhu je Václav Klaus. Takže vlastně to je určitá jakoby revoluce vůči vás, to co reprezentuje Babiš, ten to, co chtěl reprezentovat, by se dalo brát jako určitá revoluce vůči Klausovi nebo vůči 90. letům nastaveným vlastně, kterých jakoby reprezentantem byl v té době jakoby Kalousek vlastně, kdy jako skutečně jako mafiánský kapitalismus, který si začal říkat až moc, což Babiš jako opakoval v podstatě v tom jako v televizi, opakoval to všude. A v podstatě v tom bylo trošku obsažený, jakože, jako oblíbená věta, že kluci už chtěli moc, to znamená, jakože vlastně ty ceny těch politiků začaly být moc vysoký, takže bylo levnější vstoupit do politiky. To je jako, si nemyslím, že třeba hrálo hlavní roli, já myslím, že tam jsou určitě jako osobní ambice. A jak mě říkal jeden takový starý agroferťák, prostě, který byl jeden z těch jako 90-kových agroferťáků, kteří byli s Babišem původně nejvící člené firmě, mě říkal, že Babiš někdy, já nevím, 2.7 nebo 2.9, nevím, to je celkem jedno, že byl v televizi a předtím vůbec do televize nechodil a Agrofert snad ani neměl tiskový obočí, že oni byli takový jako ty nenápadní kapitalisti. Ale že ho to začalo bavit, že ho vlastně začalo bavit být známej, začalo ho bavit, když se o něm píše a tak, že do té doby ho to nebavilo, jenom hromadil ten majetek a v určité chvíli ho to začalo bavit. A ta politika se dávala jako svým způsobem pokračování toho, ale takhle by taková psychologizace. Tady to, ale tady tohle antiklauzovství vedlo z dnešního pohledu jakoby trochu divné podpoře Schwarzenberga v prezidentských volbách, kdy Babiš říkal, že Zeman je vlastně dvojče s Klausem a že vítězství Zemana je vítězství Klause, to znamená vítězství zlodějů z kuponové privatizace, vítězství prostě mafiánského kapitalismu je Zeman. Schwarzenberg mu byl vlastně slušnější člověk v tomhle ohledu. Je to zajímavé, jak dneska si rozumí. Což tam... Moment, já tady posledně můžu něco přečít. Jo, že toto, kdyby to reprezentoval Kalousek to mafiánství pro Babiše a na tom, což ale zároveň to antimafiánství nebylo jedinej ten hlavní kámen, tam bylo třeba, že on Babiš mluvil i o tom, že vlastně dělá jako nový občanský fórum, že to, tohle jako, že to je ta, jako tam skutečně bylo jako revoluční, aspoň z začátku, jakoby revoluční, jakoby rétorika. A co mě třeba překvapilo jako na té mojí práci, co jsem měl jako za úkol, kde jsem dělal jako nějaký blbosti třeba, nějaký infografiky o tom, který ukazovali, jak jakoby je u nás kapitalismus zvrácený, tak vlastně jak se ta kritika, kterou jsme používali, nebo kterou to Babišovo hnutí používalo, tak jak vlastně byla třeba pro mě vlastně snadný se s tou kritikou totožnit, protože to byla prostě kritika daňových rájů, kritika korporátních peněz, které jdou pryč, vlastně kritika, která by se dala nazvat do velké míry, jako že byla levicová prostě hodně. Samozřejmě tam byly i jiné kritiky a nebylo to nejpodstatnější, ale na téhle běžné lince, to pro mě to bylo třeba velmi jednoduché se s tím jako identifikovat. I když jsem jako se neidentifikoval s Babišem, tak s tou kritikou jsem se mohl identifikovat, s tou kritikou systému. Navíc všechno personalizované Klausem a Klauskem, čímž se taky mohl člověk jakoby, snadno legitimitovat. Potom další si myslím, kromě samotné osobnosti Andreje Babiše, k tomu se ještě dostanou, další jakoby bod si myslím, který je důležitý na tom úspěchu, tak je jako nejlepší, podle mě úplně nejlepší v té době zapracování na antikomunismu nebo na postkomunistickým tématu, kdy vlastně Babiš, jakožto v té době ještě tam nebylo to neestébáctví, to až potom se stal neestébákem na základě rozhodnutí soudu v Bruselu, před volbami to ještě nebylo, takže tam bylo podezření z STB, kdy vlastně já jsem měl takovou jakoby small talk s tím jeho hlavním analytikem, který třeba byl hrozný fanoušek Máchy, jakože tam ty lidi nejsou takový, jakože by to byly nějaký jednorozměrný cynici, tohle byl prostě taková jako citlivá duše. A ten mi říkal, že si myslí,
že třeba že to podezření z STB vlastně jako by Babišovi jako neublíží, že mu to může klidně pomoct, jako paradoxně, protože lidi jsou vlastně dost hákliví na určitý typ antikomunismu, aspoň ty lidi, od kterých vlastně Babiš usiloval, což bylo jako, nebylo to výzkumama podložený, myslím, že STB se na těch výzkumech ani neskoumalo, nebo aspoň ne na výzkumech, který jsem já viděl. Já jsem zase jako neměl přístup k všemu, nebo ne všechno jsem viděl. Ten tým se taky postupně zvětšoval, k tomu se dostanu později. Tak je docela zajímavý, jako na začátku nás tam bylo 4 nebo 5 a pak tam dělalo jako 20 lidí. Přičemž Babiš pořád jako má tendenci najímat nový a nový manažery, takže mě se pořád měnil šéf, kdy vždycky na toho šéfa přišel vyšší šéf a ten šéf se stal jenom nějakým zástupcem šéfa, takže jsem potom nad sebou třeba strukturu asi 5 lidí bylo jakoby nade mnou, pode mnou nebyl nikdo. No a to s tím antikomunismem, vlastně Babiš i když jakoby řekl, že chce dělat nepřiznaně, ale v podstatě si myslím, že hlásil v pravicové politice, ten plán byl takovej vzít voliče ODS, to byl prostě od začátku plán, že prostě, když se na to podívali ti experti, nebo prostě tak tam bylo, já nevím, 28% pro ODS v roce 2012 nebo 10 a najednou prostě 8% pro ODS, takže 20% lidí prostě někde jako by mohlo volit ano, takže to bylo to základní zaměřit se na ODS. Pak se to postupně převrátilo i na to, že se podali po volicích ČSSD, když se zjistilo, že i od ČSSD přebíhají lidi ano, a to přebíhá. Babiš, i když se deklaroval jakoby pravicově a v podstatě k tomhle směru antikomunisticky, tak nikdy nebyl už jednak tím STB-ovstvím, ale ani tak jakoby myslím osobnostně, nebo prostě té retorice to nebylo, že by vytahoval tu antikomunistickou kartu způsobem, jak to měla ve zvyku ODS a TOP 09 a vždycky to byl ten hlavní mobilizační prvek těch kampaní pravicových stran, protože on to nedělal. A naopak, co dělal docela pravidelně, že jakoby komunismus jako režim v podstatě vyzdvihoval, i když jako říkal, že to bylo špatný, protože jsme nemohli cestovat, já jsem byl zrovna v Maroku, že jsme nemohli cestovat, takže to bylo špatný kvůli tady tomu a nemohlo se pomůžat, což je samozřejmě pro něj taky špatný, tak zároveň jakoby vyzdvihoval ty bezúročné půjčky rodinám a celkově jakoby pro rodinnou politiku a takový jako vlastně detaily, které mohly být jako pro některé, si myslím, že hodně zajímavý, ale hlavně to bylo jako zajímavě smířlivý, že vlastně on jako vítěz komunismu, kde on byl vítěz, protože on byl vlastně pracovník československého exportu, což byla vysoká pozice, a člen KSČ, tak byl vlastně prostě jeden z horních nějakých 10-20 tisíc prostě toho režimu komunistického, ale zároveň byl horník, já nevím, 50 toho následujícího režimu, a on jako vítěz obou těch režimů vlastně z toho upletl ten příběh, který vlastně jako si vzal z každého toho režimu a rozhodně nebyl nějak jakoby nějak antikomunistický, což mě přišlo zajímavý potom, abych na to nezapomněl. Babiš byl ze začátku docela zajímavě na těch mítincích byl antirasistický, kdy vlastně Věra Jourová jela v roce 2013 dole a řekla tam, tehdy už byla první město předsedkyně ANO, a řekla tam, že je to ostuda českého státu, že tam furt není ten pomník a vůbec žádný rasistický nebo nic takového prostě tam neříkala, jako teďka řekla Babiš nedávno. Ale zajímavý bylo, že když tam jela, tak se mě Radka Burketová, což byla tehdy tisková mluvčí ANO, a která byla dobrá kamarádka Věry Jourové a jede tam spolu a byl to její nápad tam je tady té Radky Burketové, tak se mě ptala, proč jsou tyhle ty důležitý a vůbec to nevěděla. Takže jako jsem jí to musel jako vysvětlit a ona řekla, aha, a co mám neříct, tak jsem mi to řekl, ok, hejde. Jo, že tam bylo jako, že to prostě nevěděli vůbec, ale jako by pokrývali, snažili se pokrýt, a což tam není jako by, že v tomhle směru to není jako antirasistická kampaň, spíš, že oni pokrývali prostě, oni se snažili fakt jako by pokrýt úplně všechno, co někoho může pálit, tak prostě oni pokryli a řekli, tohle mi nechce, prostě musíme to dělat líp. Což je ta strategie jakoby toho, když o M2 nemáš vlastně. Ne, dobrý, já ti mám. Pane, vidím na svět. Thank you.
potom já jsem měl vlastně, tím, že já jsem měl na starost jakoby regiony v tom ANO, to znamená, že můj úkol byl objíždět všechny... Dobrý, můj úkol byl objíždět všechny jakoby kraje a tady tyhle věci, tak jsem jakoby mohl sledovat lidi, kteří se k tomu do ANO hlásí, že ANO mělo tou dobou jako už několik set členů, který vlastně ty členové byli nabraný po té, co Babiš se nějak někde naštval v televizi, něco tam řekl a potom vydal to jakoby ANO, což bylo původně nějaký akce naštvaných občanů nebo nezávislých občanů, ne, akce naštvaných občanů, nezávislých občanů 2011. A tady tu výzvu podepsalo hrozně moc lidí a z nich se potom jakoby rekrutovalo nebo se snažili rekrutovat to hnutí. A v tom hnutí byly vlastně a teďka tam je potřeba, když v té struktuře ANO je potřeba rozlišit zhruba jakoby čtyři typy lidí, které jsou jakoby základní. A jeden ten typ je, jakože jeden ten typ je, jsou lidi z Agrofertu, jako je třeba Faltýnek. Potom jsou tam lidi, kteří jsou, potom jsou tam lidi, kteří jakoby ti běžní podporovatelé toho hnutí, což potom jsou jakoby, čemu říkám teďka jenom tak, jakože v podstatě jakoby celebrity, to znamená, to jsou lidi, který hnutí ANO oslovilo, takže první tady takovouhle celebritou byla jakoby Věra Jourová, která měla ten silný příběh, že byla nespravedlivě stíhaná, nespravedlivě ve vězení. To byla Věra Jourová a ta potom vlastně ta Věra Jourová měla na starost, protože Babiš byl vnímaný jako příliš neotesaný na ty kultivovaný lidi. Takže Věra Jourová potom měla na starost oslovovat další lidi, jako byl třeba Zlatuška tady z Brna, že potom já nevím, ten Komárek, tak tam je ten příběh úplně nějaký takový divný. Potom tam byl ten Stropnický starý. A tady ty vlastně ty, jakoby, ty potom ty mediální tváře, ano, který vlastně byly jakoby braný, který byly jako oslovovaný osobně, jako nechtěl byste kandidovat za nás, a tak se jako nechali přemlouvat, až potom jako to vzali. To byla jako, to je jeden typ těch lidí, to jsou ty celebrity, potom jsou ty lidi z toho Agrofertu, a potom jsou jakoby, jako lidi, kteří byli jakoby nějaký jako autentický vlastně příznivci toho hnutí a ty měli ještě jako ti se ještě podle mě vnitřně dost dělili jako vlastně tam byly jako řekněme tři takový hlavní motivy, si myslím. Kdy jeden byl těch lidí, kdy jeden byl skutečně takový jako OF, jako občanské fórum 2, jakože občas odlika to zní jako navrkaně, ale ono to občas jako Babiš tak jako mluvíval tímhle způsobem. To byly OF lidi. Potom byli takový jako Okamura lidi, kteří teda kromě toho, že jsou kreténi, tak vždycky jako měli, což řekla jenom takovou jako zajímavost, jako hrozný sklon jako mluvit přímo jako k Babišovi, jako že mu tak jakoby říkat co a já, jako že byli, ne že byli neúctiví, to tak nechci říct, ale takový jako vlastně bezprostřední nějakým způsobem říkat a radit Babišovi a říkat mu, že když není dost rasistické, já nevím jaký, takže utíkají lidi k Okamurovi. To prostě, to, oni vlastně sami jakoby řešili, jestli teda budou podporovat Babiš nebo Okamuru. To byla docela velká část lidí, zhruba stejně velká jak ta OF lidi. A potom byli lidi, jako řekl bych, kdyby to slovo nebylo zprofanovaný, tak sluníčkáři. To byli jakoby lidi, který tenkrát hrozně prčela ta v roce 2013 a 2012, takže předtím hrozně prčel Karel Janeček a ta iniciativa, ta pozitivní evoluce. A to byli vlastně lidi, kteří byli jako z pozitivní evoluce a byli takový jako hrozně pozitivní a chtěli jakoby tu pozitivní změnu, kterou měl zajistit Babiš. Tak to bylo jako, to jako sociologie té strany, kdy vlastně Babiš celkem pochopitelně neměl rád ty lidi, ty autentický podporovatele. Nebo nikdo je neměl rád, já jsem je taky neměl rád. Protože jednak jakoby se chovali jak by si jako demokratický hnutí zasloužilo, to znamená jako svobodně, ale na druhou stranu jako hrozně blbě, že to byly kreteni. A potom, jestli si, já nevím, ono to se řešilo nějakou dobu médiích, ale já nevím, jestli se to někdo pamatuje, ještě když bylo navolené první předsednictvo ANO, to znamená předseda Babiš, první místo předsedkyně byla Jourová, a potom čtyři místopředsedové, tak do 14 dnů všechny ty místopředsedy Babiš donutil rezignovat. Pamatujete si to ještě někdo? To už si někdo nepamatuje.
No ono se o tom jako docela psalo, na to bylo jako zajímavý, že prostě se zvolilo jako předsednictvo a Babiš prostě musel ty čtyři místo předsedové jako nelíbili, protože měl jako představu jinou o těch lidech, a tak se s každým dal pohovor a potom každý rezignoval. Z těch čtyř místo předsedů, což je samozřejmě otřesný na demokratické úrovni a po všech stránkách. Na druhou stranu, to je tak jako osobně, kdyby to bylo jako hnutí, kterému věřím, a bylo, já nevím, bylo by to prostě nějaká prostě krajně levicová super, jako rudozelená prostě partaj, kterou by dělala, já nevím, nějaká hrozná osobnost tady česká. A navolili si tam do toho jakoby vedení čtyři prostě kretény, tak vlastně by s tím člověk souhlasil, protože ty lidi, jakoby, kteří se tam jako nechali zvolit, tak rozhodně neměli schopnosti na to dělat politiku. To bude prostě nějaká paní účetní prostě ze Zlínska a takový lidi, kteří jako na to fakt neměli. Ale každopádně bylo zajímavé, že Babiše byl prostě, nebo o tom fungování, když prostě si slyšel, že Babiše byl schopný prostě na základě jednoho pohovoru prostě vyhodit. Jako, prostě, oni se nebo vyhodit, oni rezignovali, že jo, ale jako dokážete si to představit asi. No. Potom, jo, trošku zajímavá byla jakoby během toho roku, jak se vytvářela vlastně percepce v médiích, jakoby toho Babiše, jak byl vnímaný v médiích, kdy vlastně kromě toho teda článku, který jsem četl před tím pohovorem, tak si myslím, že ale samozřejmě nečtu všechny český publicisty, to prostě ani nejde. Ale že nejvíc jakoby před tím, že nejvíc předpověděl ten nástup Babiš, že to je fakt nebezpečný jako Jakub Patočka z deníku Referendum, že fakt měl několik textů už někdy jakoby v létě 2013 měl Babiš pod preference kolem 1-2%, že to je prostě nebezpečný a že jako se tady z politiky, že tady prostě bude dlouho, kdy to ještě nikdo nepředvídal. A zároveň si myslím, že ostatní komentátoři ho, já teda nevím, jako je třeba v parlamentních listech nebo takhle, ale v takových těch jako Lidovky, Mladá fronta, Hospodářky, tady v těch jako mainstreamových médiích, tak vlastně tu jeho kariéru nesledovali nějak zvlášť kriticky, spíš sledovali jako po nějaké technické stránce, jakože se ten, jakože už nemá, že už není takový jako žvanil, že trošku jako zpřesňuje tu retorku, že je milejší, že se usmívá, a to Šídlo psal článek o tom, jak se baví, že si usmíval, jak je to bezvadní. A jako vlastně, že tak, jakože nebyli jakoby v tomhle směru jakoby varující, ale myslím, že se to hodně změnilo po té, co Babiš koupil Mafru, že tam jakoby nastal určitý jakoby obrat těch novinářů, ale na druhou stranu jako obrat novinářů ve chvíli, kdy je patří jako, že vlastně se nestihli sformovat, protože najednou patřili Babišovi, takže někteří odešli z Lidovek a z Mladé fronty, ale než se stihli nějak jako skonsolidovat a zjistit, co vlastně budou, tak, co bude, tak už byly volby. Takže vlastně Babiš je koupil ve chvíli těsně před volbama, kdy to teda samozřejmě ještě nemohl vědět. Potom, jak jsem říkal, že ty volby byly naplánované na to jaro 2014, tak tam zahrála roli i náhoda, že ta kampaň byla vlastně v plánu, že se bude dělat mnohem díl, než normální strany dělají kampaně. Takže vlastně ta kampaň měla běžet od září 2013 až do nějakého května 2014, se mě dělala hrozně nová kampaň, která povede k vítězství. Ale vlastně začátek té kampaně byl už jakoby naplánovaný a technicky vyřešený už někdy v srpnu a zhruba v té době schválila vlastně na předčasné volby na říjen 2013, což se hrozně hodilo a troufám si říct, jako samozřejmě mohl být Babiš domluvený se Zemanem a se sněmovnou, ale předpokládám, že nebyl. Takže prostě tam zahrálo roli štěstí, že vlastně Babiš byl tohle jakoby náhodou bylo ano, v tomhle směru technicky připravený. Měli nakoupený billboardy a tak, protože vlastně chtěli dělat dlouhou kampaň, v čemž hraje roli, protože na ní měli, že normální strany na takhle dlouhou kampaň prostě nemají peníze. Tak aniž bych, jo potom, ne, to až si nechám nakonec. Potom přestože ano, jako Babiš je určitě nebezpečí pro demokracii v mnoha ohledech, už kvůli tomu, že nemyslím si, že by byl třeba Babiš jako fašista nebo nic takového, to vůbec. Naopak, jak jsem říkal, a pak jsem to nedokončil, v roce 2013 během té kampaně tak měl několikrát jako antirasistický statementy, kdy lidi se ptali na těch fakt jako na ty zhromáždění na Babiše, fakt chodilo jako úplně normální jako sály.
že se tam kolikrát nedalo jako ani fakt jako bejt, fakt o něj byl obrovský zájem, tak vždycky, jo, to je jasný, že vždycky někdo vytáhl jako a co ti cigáni jako, a Babiš v podstatě vždycky jakoby vždycky, když tohle někdo řekl, ještě to je, chci to říct, když tohle někdo řekl, a co ti cigáni, tak ten sál jako zableskal, prostě jako, že to ne, jo, a teď co? A ten Babiš jako fakt ani jednou jakoby na to žádným způsobem nepřistoupil, ne, že by řekl, jako vy jste rasistický svině, ale řekl něco ve smyslu, že je to o komunikaci, že se musí líp komunikovat, že se musí pracovat, co tak takové, ale že se mu, jako v podstatě to bylo jako takový technokratický pomocný ta retorika, že říkal, že prostě musíme vykomunikovat, jako v českém průmluvě to funguje, zjistíme, proč to funguje v českém průmluvě a budeme se takovat všude, musíme se bavit s lidma, když se budeme bavit, jako dosáhneme prostě úspěchu, hlavní chyba je vytvářet si prostě bloky a nekomunikovat. Jo, což mě třeba jako přišlo třeba, pro mě to bylo třeba důležité, že takhle jako, a to jsem byl třeba jediný, ale pro mě to bylo jako, asi jsem byl jako trochu rád, aspoň, no. Ale co se týče té legitimity, to si nemyslím, že kromě toho, že Babiš nebezpečí a tak, tak si nemyslím, že ta jeho jako legitimita stojí nějak na vodě, nebo jak se třeba často říká, že je to jenom jako marketingový projekt, jako marketingový úspěch. Jako to si rozhodně nemyslím, já si myslím jednak, že Babiš je jako osobnost, jako prostě si myslím, že jo, i když jako v tom negativním smyslu pro mě třeba úplně ve všem, tak jako oproti jako svojí konkurenci, jako třeba na pravici jako Fiala, nebo ani Kalousek, nebo na levici jako Sobotka, prostě tak on je podle mě jako vtipnější, je rozhodně je lidovější, když takovým řekněme buranským způsobem, tak je prostě, dokáže se bavit s lidma, jako když tady si představíte Fialo nebo Sobotku, jak se mají bavit někde na ulici s lidma, tak si myslím, že to takhle jako nezvládnou, čímž to nechci říkat, jako, že bych nějak hájel Babiše nebo měl rád, jenom jako z toho, že tam prostě ta jeho osobnost, jako, jaký on je, prostě hraje roli v tom, jako lidi přijímají, že to není jenom jakoby marketing, naopak on sám si myslím, že s tím marketingem jakýmsi způsobem bojoval a vzal se z toho vždycky jenom jakoby část, která se mu nějakým způsobem jako hodila. A nebral to nikdy se všem všude, jo? Jak to třeba jako vybere Fiala, který jako současně předseda ODS vyloženě se chová prostě hrozně čitelně podle těch rad, tak jako Babiš s tím vždycky jako by dokázal hrát takovou hru, že to marketingový expert mi říkají, ale já dělám tohle. Že tohle bylo jako by takové jako vtipnější a jako rozhodně je v tom autentičnější. V tom chování třeba před kamarádem, že podle mě nikdy není nervózní, že tak bohatý, že takhle bohatý lidi asi nikdy nejsou nervózní. Ale co každopádně bylo jakoby vyvrcholení nějakého tady paradigmatu, nevím, jestli to dobře slovo, ale jakože Babiš hrál na tu profesionalitu, že politici nikdy nic nedělali, jsou to blbci a my přinášíme do politiky ty profesionály. A tohle prostě, já jsem ten největší profesionál, protože mám nejvíc peněz. Čemuž v podstatě se pravice moc podle mě ani nemohla bránit, protože to bylo přesně to, co říkala jako TOP 09 a ODS, nějakým způsobem říkala vždycky, až na to, že ti boháči byli jenom jejich kamarádi. Když to Babiš jakoby přišel jako ten přímo ten boháč a řekl, a tak já jsem ten profesionál, ne oni, jakože kdyby Fiala byl tak dobrý jak já, tak nedělá prostě politologa, ale má obří firmu. Takže jakoby podle mě se mu pravice jakoby nemohla tomhle jakoby bránit a názorově a ještě navíc z hlediska té legitimity, o kterou se teďka pořád hraje hodně, tak je prostě to, že on řekl, jako k moci a tady ten systém je neprůhledný, já jsem průhledný. Prostě vy víte, kdo jsem, OK. A jakkoliv je tady tahle, já nevím, se to ani není demagogie, to je taková jako drzost. Tak jakkoliv je tohle jakoby drzí a myslím si, že je nedemokratický, tak na druhou stranu tam jako je pořád na paměti a nemyslím si, že by lidi zase tak rychle zapomínali. Je zapotřebí fakt mít na paměti ty předchozí pravicové vlády, prostě Klauska, Klauze, čeho jsou jakoby symboly a prostě a ten Babiš prostě jako nějakým způsobem dokázal sám sebe prodat, že on prostě tady tohle odstraní a že on je ta síla, která to odstraňuje.
Zároveň, proč si myslím, že nevím, jestli ohrožení pro demokracii, jsem si to nepřáním, ale čem je nějaký jako takový hlavní jako kámen úrazu, tak je v tom, že Babiš jakoby je neideologický a je neukotvený. Jakoby řekněme, že manažerismus je určitý typ ideologie, dělat věci správně, je to typ pravicové ideologie, ale jakoby třeba Babiš před volbama hrozně obdivoval Merkelovou. Hrozně jako mluvil o tom, jak v Německu se bez podniká, vždycky říkal ty historky, jak on tam má nějakou chemičku, vždycky tam dojede, oni mu tam postavili silnici, dali mu dotace na učňák, dali mu dotace na školku, on tam postavil učňák, školku, platí tam na nějak prase, mu nevadí tam platit na nějak prase, protože mu všechno tady tohle dají, tam zaměstnává lidi, všechno dobrý, hrozně chválil Německo a hrozně chválil Merkel. A vlastně tady tohle chválení Merkel teď už jakoby chválí jako Orbána spíš, kde žádný dálnice mu nikdo nikdy nepostavil. A já nevím, jako, že tam určitě tam hraje roli, jakoby, tam víte tam pláč, to znamená, že Babiš prostě jde po tom, kde vidí úspěch, protože to se chce vyhrávat, protože je prostě ten typ, protože je neukotvený ideologicky, ale zároveň jo, to jsem chtěl říct jako, o tom jeho jakoby, vnímání třeba demokracie nebo demokratického procesu. Já si nemyslím, že by byl nepřítel demokracie v tom ideologickém slova smyslu, jako jsou třeba jako fašisti, kteří prostě demokracii považují za nějakou, já nevím, prohnilost, kterou je potřeba jako zjednodušit, efektivnit a zrušit, aby byla efektivní. Protože prostě je to slabožský systém nebo něco takového. To si nemyslím, že by v tomhle byl Babiš jako ideologicky proti tomu, že by vyznával něco jiného, spíš to jako pojímá technicky, že demokracie má tyhle a tyhle a tyhle náležitosti, a on je musí prostě všechny splnit. To znamená, když se do politiky musí založit hnutí, který splňuje hrozně moc formálních procedur, který ho sice jako serou, ale prostě on to udělá, a pak bude říkat, my jsme demokratický hnutí oproti, já nevím, Okamurovi, který má 9 členů, my máme 800 členů. Takže takhle on jako by to splní jako tu proceduru, ale zároveň prostě není jakoby v žádným způsobem jako není demokrat v tom smyslu, že by to pro něj něco znamenalo jako něco doopravdy. To znamená, že ve chvíli, v jaké jsme teď a v jaké ještě můžeme být, pravděpodobně ještě mnohem hůř a hloub, v jako situaci, kdy se jakoby ta společnost nějakým způsobem fašizuje a sílí poptávka po nějaké jako tvrdé ruce a tak, tak jakoby Babiš rozhodně podle mě nemá jako dně osobnostně ani kdekoliv jinde. Není jako žádná základka, která by mu řekla, že tohle nemá dělat, naopak jako prostě půjde si pro to prostě. To znamená, že je taková jako améba, ale pokud se prostě bude cítit, že v té společnosti jako jsou, on se může samozřejmě plést, jako, ale bude to tak cítit, že tyhle sklony prostě jsou, tak potom jakoby půjde. Chci se někdo na něco zeptat. Já mám jako ještě pár historik jako o každých, já nevím, o Komárkovi a tak, ale kdybyste se radši třeba na něco zeptali, nebo já už nevím, co mám říkat. Já jsem jenom v roce 2015 četla na Alarmu takový kvůli zhrnutí politické situace, kde Ondřej Bělič napsal, že příští dres napsal, že Andrej Babiš bude příští prezidentem. Jako bude to asi for, ale myslím, že to můžeme čekat v rámci toho, jak jsi mluvil o těch jeho ambicích a o tom vstupování. No podle mě by se stal prezidentem jenom ve chvíli, když by cítil, že bude moc, že bude. Vlastně to, na co se připravoval pravděpodobně Zeman před volbama 2013, kdy vlastně chtěl rozdobit levici a potom jako prezident v podstatě vládnout, což je možná jenom spekulace, ale dost lidí to psalo a předpokládám, že to může být pravda, kdy vlastně ve chvíli, kdyby se dostali Zemanovci, třeba s 6%, byli by tam komunisti, byla by tam ČSSD s půlkou Zemanovců a pravděpodobně převážela ta prozemanovská, tak by v podstatě mohla udělat nějaký pseudoprezidentský systém. Proto si myslím, že by Babiš jedině, když jako já nevím, to jsou možná keci jako o takovém tom jeho, že on potřebuje pracovat, protože nemá rád tu politiku, to jsou částečně keci, to je částečně jako lež, protože tu politiku má rád, evidentně, ale na druhou stranu si myslím, že je to lež jako jenom do určité míry, že on fakt je
jako to, že je Babiš jako pracovitý, tak to je prostě pravda, on pak jako vstává brzo ráno a chodí pozdě spát, jako úplně udál. To si myslím, že vaše bylo prostě prezidentský nebavilo. Takže by to muselo být nějak udělaný, aby prostě mohl být jako fakt ta výkonná moc. Ale to už je pět sklovy, když to pak nevím. Jak to bylo s těmi lídry vlastně v různých krajích, tak se mluvilo o tom, že byli, že se kupovali, nekupovali, jakým způsobem byly vlastně jako ty jedničky v těch různých krajích. No, těch poslaneckých. No tam to bylo právě, že ty volby přišly předčasně, jo, a ono se jakoby, vlastně oni nebyli v tu chvíli, nebyli vůbec vybraní, jako byli lídři do všech 14 krajů, kdy vlastně to bylo tak zběsilý, že třeba tam našli ve Středočeském kraji našli nějakého podnikatele a prostě ten jim za 14 dní řekl, že na to sere prostě, protože Babiš není dostatečný pravičák, on byl jako spíš svobodní nebo tak, tady ten podnikatel. Takže se na to vysral, takže tam měli jako Jermanovou, která pak byla jednička a fakt se to jakoby lepilo z toho dost na poslední chvíli, měli těch svých 6 celebrit, jako což byl Zlatuška, Komárek, Jourová, Stropnický, na dva jsem zapomněl. Aby se měli takhle jako takový celebrity jakoby nakoupený jako, nebo ne nakoupený, no prostě, tady to myslím, domluvený. No a potom to lepili, jako když byl někde, jako jakž tak schopnej krajský předseda, tak se dal ten předseda, což byla třeba právě ta Jermanová, která byla bývalá členka ODS ve Středočeském kraji. No a potom, ale ty kandidátky byly udělané jakoby třeba jenom, že ono se počítalo s výsledkem, když Babiš tvrdí, že počítal s výsledkem 20%, což je otázka, možná fakt počítal, a tak zbytek lidí ale počítal 10 až 15% a ty kandidátky byly udělané pro tyhle účely, to znamená, že se počítalo, že se jako jednička a dvojka dostanou do poslanecké sněmovny, a nepočítalo se, že trojka a čtyřka na těch kandidátkách se dostanou do poslanecké sněmovny. Takže třeba se dostali jako za Karlovarský kraj se tam dostal takový nějaký pán z televize, který měl vždycky třeba připomínky typu, že logo ANO není v základních barvách a že to je chyba, že logo má být červený, modrý a bílý. A jako jinak nevěděl nic, anebo tady za Brno se tam dostal člověk, který se jmenuje Bob Chalupa, nebo Robert, nechává si říkat Bob, ale je to Robert, který se předtím nedostal na Brně střed, Brně Bystrce ještě někde za strany jako Sdružení nezávislých kandidátů, Evropští demokraté a podobné strany, několikrát kandidoval do místních zastupitelstv v Brně, ani jednou se tam nedostal a pak se stal poslancem za ANO. Nebo třeba tam vůbec to bylo tak, že kdybyste vlastně kdokoliv třeba doma vysokou by v červenci 2013 vstoupil do ANO a chtěl by být poslanec, tak by to pravděpodobně dal, protože dostat se jakože vysokoškolák na kandidáce, to bylo fakt vězný, tam fakt jako nebyli lidi, tam skutečně jako to bylo úplně brutální, nebyli lidi, což ale neznamenalo, že se nějaký třeba lokální mafie, třeba na Liberecku, to by se bylo na Ústecku, Už tady na téhle úrovni, kdy mělo jako Babiš 1%, ale oni asi ti mafiáni mají nějaký lepší politologický cit než politologové, takže dokázali, že se snažili to ANO ovládnout. Ty místní ANO se snažili ovládnout už v čase 1%, ale jako neúspěšně, no, to měl ten Babiš jakoby ošetřovaný. Myslel jsi to tak? Jak se ještě nezapytejte? No. Jestli se zpochybňovala někdy jako role Babiše právě v těch privatizačních jako věcech v 90. letech, protože tam se mluvilo v kontextu setuzy a různých takových těch jako divokých privatizačních jako let. On jako zájem, mluvil se o propojení na kriminální struktury, jestli se to někdy uvnitř strany vlastně jako tematizovalo. Jestli se tematizoval vlastně ta jako minulost, jako z čeho jako vzešel ta trajektorie. Ale tam se jakoby tam se pořád nějaký lidi jako snažili jakoby vytvářet, jako že musí se udělat jako krizový scénář. A ten krizový scénář byl jako STB a tady tohle, že to jako někdo furt vytáhne, jako tam plašili, prkal tu plašil, že co bude nebo někdo. A furt jakoby plašili. A ono to vlastně jakoby nikdo to nikdy jakoby jako nevytáhl, jako že to Babišovi vlastně nikdo nepoužil a ještě navíc tím, že
že tam šli třeba, že ta Matušková, která dělala tu politovařku na tu strategii, takže byla vlastně od Schwarzenberga, byli to vlastně takový jako antikomunistický jakoby pravičáci ty lidi, tak oni furt jakoby řešili tu komunistickou minulost a furt měli pocit, že se na to musíme hrozně jako připravit, že se na to je potřeba připravit argumenty a já nevím co. Ale on to vlastně potom to nějak jakoby nikdo jakoby nevytáhl, že to bylo jakoby zajímavé, že oni se na to jako furt připravovali právě kvůli tomu, jakože nějak vlastně sami to považovali asi za největší problém ty lidi, ale sám ten, jakože to vlastně nikdy to nenastalo, ani tady ta kriminální minulost nenastala, ani nenastalo, ještě to bylo jako další krizový scénář, s kterým se počítalo, tak bylo, s tím se jako myslelo, že to prostě přijde, jakože když to jako ocituju, prkává třeba jakože Blesk dá někomu kilo a ten řekne, jak je Babiš hrozný zaměstnanec prostě. Což se pak jako zaměstnavatel, pardon. Což se jako fakt počítal, že prostě se objeví titulky, prostě já nevím, Babiš mě prostě přivedl na hůli, jsem u něj prostě, jo, zabíjel prasata pro něj. A, ale ne, prostě nestalo se to, jakože vlastně tam, jako tam bylo tady na tyhle tři věci, řekněme, to znamená STB, tady ta kriminalita a potom to vlastně jakoby zaměstnávání. Jako byly nějaké tři věci, kterým se občas jako někdo vytáhl, že by to někdo mohl jako vytasit a že co teda budeme dělat jako v tom případě. Ale jako vlastně se to jako by neobjevilo. Ta STB, ale to taky řešili spíš lidi, kteří řeší STB hůd, ale že by to nějak někoho nějak extra zajímalo. To je to zné, no. Já bych se ještě chtěla zeptat, jestli je teda možné, když je to všechno takhle ošefované, že by jako něco toho Babiše, určitě jako mainstreamu rodaři by si vlastně mohlo škodit. A to určitě, no. Vlastně, ale oni si třeba v tom týmu teďka, co vím, tak si hrozně věří, jakoby, po té, co prošlo jakoby Čapí hnízdo, tak jako, tak říkají, že už jako, ale ten Jakub, který ho tam jako vyznámil, ten už je takový, jako on se tam vůbec zase neangažuje, že on je v nějakým jako autistický fázi. Ale myslím, že jsou jako teďka jsou hrozně sebevědomí, ale myslím si, že jo, že to už je jako nastat kdykoliv. No. Spíš asi záleží na té konkurenci, no, jako jestli je někdo, kdo se mu jako vyrovná. No. Jestli jako, že ten příběh je furt jako, který ten Babiš jede pořád, že to jsou, že on bojuje proti těm starým strukturám. A pokud jako ty staré struktury by se nějak věrohodně proměnily na nový, což může být ještě horší, ty nové struktury nejsou ty staré, tak jakoby do té doby, dokud mu bude vycházet ten legitimizační příběh jako o tom, že bojuje proti starým strukturám, který furt je tam podle mě hrozně silný, tak do té doby nevím, no. Je to jako těžký, no, takhle to myslím. Ne? Tak já nevím, tak o Komárkovi, ale jestli to je. Tak to už jsem vtížil nějaký drbý, jo. Ještě napadá, že co teda vlastně reprezentuje, když na ten staré struktury, jak by si jich viděl charakterizovat? Jako symbolicky nebo jako... Osobně například jsem nějak nepobral ten začátek vlastně, protože se Babiš vaší klasovi vymezuje. Jo, jo, tak já nevím, že mi to uniká nějaká speciální historická věc, alebo no, ideologická, alebo... No, ideologicky to podle mě není ideologicky, tam je to jakože... Že si myslím, že on jako, já jsem říkal, jak bych psal, si myslím, že on jako hlavně stavil tu kampaň na tom, že prostě nám vládnou jako mafiáni a neschopní mafiáni. A že reprezentantem té mafie byl pro něj Klaus, což v té době ještě vlastně, tam je důležitý taky ten kontext roku 2013, že na začátku roku 2013 Klaus udělal ty amnestie, který vlastně byly, že amnestoval ty tuneláře, takže tam se jakoby propojil celý ten příběh toho tunelování 90. let, kdy vlastně tam se dá vyčíslit a nějak okolik bilionů jako přišla Česká republika. A v tom je podle mě jakoby ta role toho třeba, jakože každý ten hodně úspěšný politik podle mě potřebuje nějaký vlastně relativně velký příběh. A v tomhle ten Babiš je velký příběh, kdy on vlastně jako řekne, jakože doteď se dělalo všechno špatně, jakože on dělá revoluci proti prostě roku 89 až 2003, který má jako symbolické vyvrcholení ta amnestie těch tunelářů, že to je proti vlastně, a potom už do toho velkého příběhu se už dá jako vydělat úplně všechno. Vlastně všechno, co bylo špatně, nebo všechno, co těžké, jako voliče,
tak už vlastně můžeš projektovat do toho Babiše, protože ten to chce všechno změnit. Jakoby, že není to velký příběh ve stylu jako komunismus, nebo já nevím, liberalismus, nebo já nevím, zelený socialismus, ale je to takové, jako už to není jenom jako, že kromě toho, že to jsou ti profesionálové, kromě toho, že já nevím co, že jsou to ti úspěšní lidi, kteří nedělají jenom politiku, ale mají tu reálnou zkušenost s životem, tak je tam ten jakoby větší příběh. A plus je to aj v té kampani se třeba tohle hodně řeší a hodně pořád opakuje, že ty vytváříš člověka, což si myslím, že Babiš není marketingově vytvořený, já si myslím, že prostě Babiš je Babiš, ale že by to mělo fungovat tak, že do toho člověka si můžete dovolit cokoliv naprojektovat. Jo, že prostě jako oni vždycky dávali za vzor jako nejlepší kampaň, že kdo prostě Obamova první kampaň, kdy vlastně jakoby, že to je prostě ta nová naděje, která prostě řekne, všechno je špatně a tím pádem vlastně, že aj jako osobnostně každý si řekne, tohle bylo špatně, ale teďka tady tenhle to chce jako všechno jinak. A to si myslím, že tam hrál ten dobrý ten Klaus, že Klaus, a ono to bylo jako dobrý cíl Klaus, byl Klaus skončil jako hobo té amnesty, i v posledních pár měsíců toho prezidentování ho mělo rád 8% lidí, on byl prostě úplně nenáviděný prostě politik, takže ono to tomu Babišovi aj jako vlastně jako pragmaticky hrál do karet, jakoby tou dobou, ale... Že si jenom straně to bylo hlavně jakoby podvodit, no to já si zase, to já nevím, no to jako já mu na hlavě nevidím, no tak částečně určitě, ale částečně on prostě byl, celý ten jeho etos bylo, že je naštvaný na ty jako, na ty struktury těch jako, těch kmotrů a toho propojení politiky a biznesu. A jako, a tohle fakt jako štvalo, tak jako, nebo štvalo, já nevím, prostě hrozně moc lidí, takže jako tím se dá fakt jako obhájit hrozně moc, ale zároveň jako jedna z těch figur byla prostě Kalousek a druhá z těch figur byla prostě Klaus, což jako byly dvě nejvýznamnější figury a jako když chceš dělat jakoby politiku tak, aby byla jakoby masová a srozumitelná, tak prostě nemůžeš říkat, že náš problém je nějaký typ kapitalismu, jako, ale prostě to musí být, že Klaus je smrt a Klausek je smrt. Jakože personalizovat to, že to víc jakoby polarizuje a víc to mobilizuje, jako, jakože to je emoční, protože jako kapitalismus se dá jako nenávidět dobře, ale víc nenávidět třeba jako někoho, protože prostě, že to je jako personifikovaný. Takže ono, takže v tomhle smyslu jako, že personifikovali jako nějaký typ 90. kapitalismu a starých struktur, Kalouska a Klause, to znamená jeho konkurenci přímo, jakoby v tom politickém boji. A úspěšně si vzali jejich voliče. Takže v tomhle případě to udělalo to úspěšně. Tak, pokud by ano, vyhrál příští volby, s kým by vyhrál mimovej kontrolovací? Netuším, s komunistem. Ne. Jestli byste, no jako to, no já si myslím, tam je jako že Babiš je 100, když budeme brát, že Babiš 100% pragmatik prostě, což pravděpodobně je, takže je schopný udělat koalici s kýmkoliv, ale zase jakoby není pragmatik na první dobrou, jakože může být hloupý pragmatik a blbej pragmatik. A blbej pragmatik jako udělá koalici s těma, proti kterým nejvíc vždycky brojil a pak mu to srazí nohy v dalších volbách. To si myslím, že on takhle hloupý nebude. Takže to, což mluvím o tom, že by udělal koalici, že ostopnul na 9 a jsou DS. No on bude chtít. No jako podle mě by se, nevím, no jako... Podle mě by zkusil udělat menšinovou vládu, no, kdyby vyhráli výrazně. A vládnout prostě sám a nějak to haslit a nadávat těm ostatním stranám. Právě, to je tak moc nebezpečné, když ty ostatní strany vypadají všichni moc a proti němu. No to já si myslím, že ty strany, jako pokud on tohle udělá, že se mu podaří, to by pro něj bylo největší vítězství, pokud by se mu podařilo, aby se ty všechny ostatní strany spojily proti němu. Protože v tu chvíli by bylo jako, by byla ta politika jako neužpolarizovaná pravice levice Babiš, řekněme, jak je teď, řekněme pravice levice Babiš, jo. A byla by polarizovaná psi Babiš a zbytek, což by bylo jako vlastně, ho by to jako hrozně posilovalo, protože už by bylo, to by bylo vlastně vítězství a všechno to, co on říká, by se jako projevilo v tom, vlastně neříkám, že by se ukázalo, že má pravdu, ale rozhodně by to tak jako vypadalo, že má pravdu. I
jak vidíte teda ty jeho šance, jako v těch dalších volbách, protože mi prostě připadá, že on už má jako kdyby teďka všechno vystřílený, to hnutí, jako kdyby už ze začátku bylo o tom, že nemá žádný program a nemá žádný jako poli, že nemá nic a už teďka neví do čeho kopnout, protože vlastně dřív kopali do toho minulého, teď nemají do čeho. No on kupu něho kope pořád. A do čeho kope? Já nevím, a může kopnout sám sebe. Ne, on tak on pořád může kopat do ČSSD, že mu to kazí, což dělá. Ale jasně, jako ta uvěřitelnost třeba pro mě taky jako je, tak jako sněla vládne, tak asi zase tak moc jako do nich přece nekope. Ale tam je třeba, jednak jako si myslím, že roste prostě, to se asi všichni zhodneme, že prostě roste nějaká prostě poptávka po té silné ruce a jako on je v tomhle jednoznačně, jako nevím, já kdybych chtěl diktátora a byl takový typ, tak si taky vyberu jeho, jakože prostě jako koho jinýho. A takže jakože to taková nabídka, prostě, kterou, tak jako, která tam je jako latentně obsažena. Potom si myslím, že tam funguje, ale tomu se nějak říká v politologii, takový ten efekt toho nejsilnějšího, že některý lidi prostě volí, že některý lidi volí prostě rovnou vítěze, protože rádi vyhrávají. Jakože jak někdo prostě někdo, ale mě to vždycky štalo, když jsem byl malej a zajímal jsem se o fotbal, tak jsme jezdili teď na Vandry, tak lidi na vesnici furt fandili všichni Spartě. A Sparta pořád vyhrávala, protože prostě oni vyhrávají, že rádi vyhrávají, tak se volí Babiše, který je vítěz po všech stránkách. Takže to, tohle si myslím, a potom třeba tam je, což mě někdo říkal asi zevnitř, protože nevím, kde bych se to dozvěděl, ale třeba Babiš byl docela v těch 2013 volbách, byl docela úspěšný u té generace 30-, která je jakoby taková jakoby těžší, nebo se to bude jako prestižně, když se podaří jim zasáhnout, protože prostě nový aplikace je jako, taková jako náročnější a že tak jako musíš si vyskázet. A naopak jakože koho volí důchodci, tak jakože šit. Ale právě a tady tohle jakoby, tohle Babišovi klesá, že vlastně on začali volit jakoby starší lidi spíš, a ta mladší generace se odklání od něj. Takže, a právě, já to asi neměl to vidět, to samozřejmě nevím to vidět, ale tam jako podle mě může být jako zajímavý tady tenhle klíč v tom, že ně, jako třeba ti starší lidi jako, že jim nevadí, jako, že se tohle jako vyčerpalo, že třeba z jejich hlediska to jako není vyčerpané, že to je prostě nějaká jako autorita, prostě, která tady je a taky budou volit. No je, a plus je tam ta nabídka toho, jako, tam je hrozná jako by změna v tom, tam je jakože jenom když si vezmeme ty lidi, který on nabíral v tom roce 2013, to znamená Zemanová, Komárek, Zlatuška, tady tyhle tři, tak to jsou všechno, jako to je občanská společnost, to jsou prostě liberálové, prostě, že jo, fakt liberální osobnosti. A to už jako, a jako vlastně takže on se měl jako tu snahu, kromě toho, že to jsou profesionály, to profilovat jako skutečně jako liberální stranu. Což jako dneska, že v roce 2013, před třema rokama, jako Babiš jako chtěl Zlatušku, jako že vlastně jako by smrtníčkáře a výtače, jako to zní úplně jako, úplně neuvěřitelné, takže on vlastně podle mě vystoupal po zádech něčeho, co už jako by teďka nedělá, že teďka vlastně na, jako má jenom nabídku a ta nabídka je prostě svým způsobem jako autoritativní, jako neideologická, takzvaně jako manažerská, technokratická prostě strana, která jako, jakoby nějakým způsobem udělá jako pořádek jak v daních, tak na ulicích. Hmm. Takhle to vidím, ale samozřejmě nevím. Mně taky přijde vystřílený, ale evidentně není. Jako, a tak Babiš je furt, a jako když to vezmu čistě jako divák, tak Babiš je furt vtipnější než všichni ostatní lídři, což si myslím, jako, že hraje taky roli a vypovídá to té suverenitě, to člověka, jak se cítí v klidu. Jakože se je nejklidnější. Prostě, že když je v Terce, tak je vždycky klidné jako ono. Potom jako kdyby jeho volič bude hlavně člověk, který jako fakt skoro nic neví o té politice, jen občas jako před těma volbama vidí ty billboardy a řekne se jako, že jo, že to bude v pohodě. Ale jinak člověk, který se jako trošku víc začne zajímat, tak 100% ví, že volič by nikdy nemohl volit. To nevím. To podle mě třeba, zabude to jako problém většiny voličů, že průměrný volič věnuje politice, já nevím, pár minut týdně a úkolem toho politického marketingu je těch pár minut týdně jako zaplnit. To je jasný. Ale jako jo, asi to takhle, tohle fakt nevím, no, jakože, což, ale to co říkáš, tak to je, jakoby ta volba takový to, že volíš toho nejsilnějšího, protože prostě, že jsi takový, protože je nejsilnější, tak ho volíš.
Vlastně, já si myslím, že třeba u toho Berlusconiho, tak prvních těch, vlastně poprvé, když mu na začátku 90. let premiérem, tak mu tak jako by stačilo, tak taky přišel jako s velkým programem, nebo takovým eklektickým programem, a potom si vystačilo další tři volební období, potom ke konci 90. let už jenom s národovectvím a fungovalo to nějakých 15-16 let. Na tom se dá dlouho asi jako stavit. A navíc on jako nemá žádné silové ministerstvo v současné chvíli, tak bude zajímavé, kdyby jako třeba vyhráli volby a získali ministerstvo vnitra, tak jakým způsobem bude jako, jako vystupovat tady v tom hlavu. Jestli se to, jestli to jako třeba nesautorizuje. No, prostě jestli tam bude víc autorit. No a to si myslím, že prostě hrozně záleží na tom, jaká bude atmosféra ve společnosti. Jakože ten Babiš sám o sobě si myslím, že ani ne, ale ve chvíli, kdy bude jako ta poptávka, což asi bude, jako uprchlíci, cigáni a tady tohle, tak prostě pokud to bude, tak on to se bude dělat. A si myslím, že se do toho jako přirodí. No to by bylo asi možná nejzajímavější zkoumat toho Berlusconiho. I když třeba jako to, že Berlusconi už předtím, než se stal premiérem, tak byl vlastně jako takovej, on vyšel jako z mediálního světa, že jo? Já si myslím, jako, že on měl podobnou trajektory jako Babiš. No on neměl tu fázi toho podnikání. Že Babiš vlastně se vždycky prezentoval jako že on je ten poctivý, že on vychází z toho zemědělství. Ne, Berlusko neměl fázi do nikdo. Ale v médiích. Ne, měl on měl předtím ve stavebnictví, jako obrovskou tradici, jako vlastně on vystavil kulturu, jako nové Miláno prakticky, jako na přelom 80. a 90. let. A v tom, jako, a teprve potom jako se přišel k tomu mediálnímu masáži a zároveň stejně jako Babiš měl potom, vlastně on se vyrovnával s tím, jakým způsobem jako Italové jako začnou vnímat vlastně jeho debatované zkazky jako s mafií nebo s nějakými rodinami a vlastně Babiš má to samé, že jo. Mafie u nás vlastně jsou, jako, ta pozice, tak ten postsocialismus, to je post-STB nebo STB a PZDOčkaři, jako prostě v té době. To já si myslím, že oni mají jako v tomhle jako podobnou trajektorii i v tom, že ze začátku to nebyl žádný autoritář, nebyl to žádný nacionalista. No já jenom jako, že to k tomu vymezování se Babiši, že není žádný Berlusconi. Teď tam právě hrálo roli, že on tvrdil, že jako Berlusconi, když přišel do politiky, tak byl mediální magnát jako velký, nějakou dobu, slavný, to nevím. A plus toho hrál jako na rodinu. Že zatímco jako Berlusconi byl vlastně jako děvkař, takže Babiš jako je věrnej, a má tu svoji Moniku a... No to právě nevím, já si myslím, jako, že ačkoliv jako než to znal dokonal, ale myslím si, jako, že on hrál právě jako, tak jako velmi jako na začátku kariéry, tak Berlusconi hrál jako jednoznačně jako na rodinu. On se až potom jako rozváděl jako, a bylo tam jako, různé věci. Jako, to je jenom jako, spíš jako, o tom jako Berlusconi první a potom Berlusconi jako druhý ke konci 90. let, ale na začátku 90. let to bylo tady ten typ. Jako no, Babiše, jako, já si myslím, že to pro mě právě reprezentuje to, že mu jako odchází ti voliči pod těch 30. Že to je jako, že se vyčerpává jako nějaký typ té naděje, že už to jakoby pro ty lidi, že to vystřílený, ale prostě pro nějaký lidi, který mají třeba nějak preferují nějaký typ stability, tak prostě to vystřílený ještě není. Já taky děkuju. A kdo teda, pokud si bude chtít náš komiks, který je o Republice Zbrodu, což je taková malá ryba, asi to na lokální mafie, který je teďka už asi, myslím, který je vězení. Nebo se nejnaž pojď podívejte. Protože ho udělal ještě Baltasář a myslím, že to je docela povedná věc. Tak je.